Takže dobrý den, vítám vás tady v Brně a jenom něco trošku málo ke mně. Já zaprvé učím, jak se takový nějaký hardware navrhuje nebo spíš programuje, dejme tomu trochu. Ne zase tak moc těch studentů chce o tom hardwareu, na kterém ty programy provozují, něco vědět, což si myslím, že je škoda, protože když člověk o tom hardwareu něco ví, tak potom to programování také může být zajímavější až v těch vysokých vrstvách, kde využije trošku tu optimalizaci z paměti a tak dál, tak i v těch nižších vrstvách, když opravdu přistupuje na ten hardware. No ale nepatřím jenom k těm, co to učí, protože to neumí dělat, ale i něco děláme, takže ve firmě jsme udělali různé řídící jednotky. Tady pro jednu brněnskou firmu jsme navrhovali systém infuzních pump, nejdřív na 8-bitových procesorech, potom na 32-bitových IMX jedničkách v roce asi 2020, což je velmi vzdálený předchůdce toho čipu, který tady máme v tom Libremu, protože tam je IMX 8. Dokonce i na té IMX jedničce jsem byl jeden z prvních, vlastně první, kdo si na ní rozběhl real-timeovou verzi Linuxového jádra. I jsem něco do toho mainlineu dostal. Ale v infuzních pumpách jsme si na tom Linux netroufli provozovat, takže jsme tam používali RTEMS, kde jsem maintainer i některých BSPček, což je systém, který používá Evropská vesmírná agentura a NASA. Původně vyvinutý pro řízení naváděných střel, což je dneska docela jako aktuální a jako open source, protože americká vláda, když se něco vyvíjelo za státní peníze, tak vyžadovala, aby to bylo všem firmám dostupné a pro ně bylo nejjednodušší to dát na FTP. Takže jsem si v roce někdy 1996 hrál se systémem pro naváděné střely. Ale dneska už se to jmenuje Real-Time Executive for Multiprocessor Systems, ne for Military Systems. Takže i jsem se díval na ten Librem 5 jako i trošku z pohledu jaksi inspirace. Zároveň pro několik aplikací jsme navrhovali i prostředí, které běží na IMX 6. Tady taky zase pro jednu brněnskou firmu a i pro Electroline, který řídí tramvajová depa po celém světě a tak. Takže v zásadě jako k tomu hardwareu mám hodně blízko a musím říct, že ten hardware je zajímavý na prozkoumání. Takže na začátek se podíváme na to, co vlastně znamenalo začít takovýhle projekt opravdu poctivě softwarově otevřeného telefonu. U hardwareu tam se budeme potom bavit o tom, že to s tou firmou úplně ideální v některých případech není, ale minimálně schéma si na tom telefonu jeho vlastní mohu prohlédnout a i jinde. Takže to bude ten začátek. Pak se podíváme skutečně, jak vypadá ten hardware, na čem to vlastně běží, protože jsem měl nějaké potíže a nechával jsem si tam něco předělat, protože na té verzi, kterou mám, která je příliš jako ze začátku, došla na podzim loňského roku, tak tam bohužel pár odpůrků malých jako není té správné hodnoty, co by mělo být. Což je to, že já jsem nečekal, že budu mít telefon, a ku podivu ono to telefonuje, ale čekal jsem, že budu mít celkem hezkou GPS-ku s displejem a zrovna na tom mém kuse to s tou GPS-kou je trošku na další lokty. No. Tak, pak se podíváme, kde je takový ten hlavní problém, proč ten Librem 5 asi nikdy nebude telefon, se kterým budete spokojení. A to je ten hlavní problém, je správa napájení a důvody, proč teda s ní ty potíže jsou a jak je to těžké, skutečně těžké. Nakonec tady máme kolegu Pavla Machka, pokud se vám Linux uspí a už se neprobudí, jděte za ním. Ne, už nechce, už ne. Tak dobře, ale určitě o tom by nám může i také něco těmhle problémům říct. Potom teda něco, co se dá dělat s tou GPS-kou, nebo správně bychom měli říkat GNSS, protože GPS, což jako jménem by odpovídalo tomu názvu té služby, tak je svázané jenom s jednou organizací americkou, která se o to stará, takže máme teď těch zdrojů víc. Potom, jak jsem se snažil rozchodit nějakou aplikaci, ve které bych se na ty mapy mohl dívat a tu pozici vidět, takže jsem si musel do ní něco doprogramovat, aby šla zoomovat a tak dál. No a potom, aby trošku ukazovala tam, kde má, tak podobně. Tak, ale
ale... Jo. Tak. Takže vznik Libremu 5 můžeme datovat ten projekt někdy do toho roku 2017, kdy firma Purism, která nabízela původně vlastně jenom trochu předělané laptopy s tím, že z nich byla snaha vyhodit veškerý Intel Management Engine a další věci, které by nebyly za všech okolností zdravé a které třeba se vám mohou do těch dat a do paměti dívat, tak se rozhodli, že by zkusili s komunitou, protože si mysleli, že celkem těch lidí už mají jako dost, kteří o ně mají zájem a jsou ochotní něco zaplatit, takže by zkusili navrhnout mobilní telefon. A v tom roce 2017 ta situace byla hodně problematická, především co se týče grafických ovladačů. Protože vlastně všechny Androidy vespod to Linuxové jádro mají a tím pádem nabootovat Linux jako takový v podstatě na libovolném hardwareu v zásadě problém není. Problém je potom mít zařízené to, aby správně chodila právě správa toho napájení, to znamená, aby jsme mohli fungovat s tím zařízením na baterii déle než... Aha. Tak, takže hlavní problém byl sehnat čip, který by měl k dispozici grafický, otevřený grafický ovladač. A firmy, i třeba jako ten původně Motorola Freescale, teď nyní NXP, si zaplatí vždycky někoho, kdo jim udělá BSPčko. To BSPčko je někde schované pod tím, že dřív se dokonce k němu proto musel člověk přihlašovat. Dneska už to vyvíjí celkem i v otevřených repozitářích. Ale má to tu varu, že je to na nějakou verzi jádra a s nějakým uzavřeným ovladačem často grafické karty. Jo? Takže jsou tam kusy, které vlastně nejde dostat do mainlineu a tak dále. No a zároveň, protože hlavní cíl tohoto celého návrhu bylo, že vznikne telefon, pro který bude platit, že bude plně otevřený, že to bude, že bude spadat do té kategorie Free Software Foundation Respect Your Freedom, tak to nepřicházelo v úvahu, aby na hlavním procesoru běželo něco, k čemu nejsou zdrojové kódy. No a naštěstí existují firmy, v tomhle případě můžeme děkovat firmě Pengutronics, která a další komunitě kolem toho procesoru IMX6, kteří dokázali navrhnout otevřený ovladač Etnaviv k tomu hardwareu, který na tom čipu je naintegrovaný, který je Vivante. Takže vlastně jako jediný čip, ze kterým by šlo postavit mobilní telefon s akcelerovanou grafikou, bez akcelerace to také není problém i na těch jiných čipech. Tak se ukázalo, že v podstatě jediný by byl ten IMX6, což byl relativně v té době už zastaralý 32-bitový čip, který se teda v automotive pořád hodně používá, je pěkný, ale jako byl to problém, přesto se rozhodli, že by touhle cestou šli. Protože byla jediná, aby splnili ten požadavek, že to bude otevřené. A ku podivu se podařilo během toho začátku toho vývoje rozjet tu kampaň, a ještě nebylo jasné, jestli to teda bude ta IMX6, což by z dnešního pohledu asi byli uživatelé velmi nešťastní, protože tam ten výkon, když tam chcete pustit Firefox a věci v Elektronu a tak podobně, tak jako by to nebylo ono. Ale naštěstí se objevil čip IMX8 a konkrétně varianta IMX8M. Takže to už je 64-bitový ARM od NXP, který má 4 jádra Cortexu A53, takže ne nějaké extra výkonné jádro, ale celkem slušné, plus je tam ještě další malý ARM na nějakou správu napájení a případně nějaké další věci. A specifikace teda je 3 GB paměti, nějakých 32 GB vestavěného MMCčka či úložiště a baterie, kterou postupně zvětšovali, takže postupně ten kryt zvětšovali tak, aby alespoň se tam vešla baterie, se kterou to teda třeba těch 6 hodin půjde používat. Možná, že do budoucna i víc. Jo. Takže opravdu tady ten hlavní problém byl najít vlastně čip, na kterém by to šlo postavit. A ten čip není čip určený do mobilního telefonu.
Je to čip pro průmyslové aplikace, především v autech se používá na různé ty entertainment systémy, na palubní desky a tak dále. Takže je to čip, který vysloveně jako do mobilního telefonu moc optimalizovaný není. A zároveň teda problém je, pokud chceme splnit ty podmínky Richarda Marie-Stahlmanna a dalších o tom volném hardwareu, tak je požadavek, že pokud se tam použije hardware s něčím zavřeným, tak to musí být jako komponenta. To, že třeba tady v ukazovátku mám zavřený hardware, to vlastně a software, firmware zavřený, tak proti tomu se Free Software Foundation přímo nebrání, protože říká, no tak to je zařízení, to je spotřební věc, která se připojí, odpojí. Ale na tom hlavním procesoru, kde já si pouštím své aplikace, tak do jeho prostoru nesmí mít přístup nic, k čemu by ty zdrojové kódy nebyly. Takže proto, aby dodrželi tady to Respect Your Freedom, tak vymysleli takové řešení, že teda tu mobilní část zcela oddělí od té procesorové. Zase, pokud budete kupovat Apple nebo nějaký jiný mobilní telefon, tak tam jsou části toho basebandu a z procesingu naintegrované do toho stejného čipu, na kterém je i třeba ten zbytek, zároveň mezi tím specializované propojení a přímo na míru udělaný čip pro power management. Jo. Či tam jdou ty věci zoptimalizovat a jde tím snížit tu spotřebu a tak dál. Tady se rozhodli, že poctivé řešení, kdy opravdu ten třeba modem nemůže do toho hlavního procesoru, je, že bude prostě oddělený a bude připojený přes USBčko, bude dokonce v M2 slotu, v tomhle případě je to kartička v slotu M2 KB, což je v podstatě místo, kam se dá klasický industriál modem. A v případě, že vám třeba nebude stačit 4G, tak ho vyhodíte a dáte si tam 5Gčko nebo i něco jiného. Kdybyste tam nechtěli telefon, tak tam můžete dát jinou kartu, která s touhle specifikací funguje. Co je na tom za problém zásadní? Že máme připojený modem přes USBčko. A tam tu spotřebu při takovémhle propojení zase pod určitou úroveň nedostaneme. Na druhou stranu není to tak úplně špatné, protože kromě toho teda, že je připojený ten modem tím USBčkem, tak je tady vlastně digitální audio, protože pokud ten čip má dělat tu modemovou funkci i ten klasický audio, historický vlastně protokol GSM, tak to se dělá tím, že propojíme s tím zvukovým subsystémem to tím PCMkem. Dál potřebuje teda nějaké piny na to, aby se k němu zvenku připojila simka, ale co je velmi důležité, je tam jeden pin, který umí zařídit probuzení toho hlavního procesoru v případě, že přijde volání nebo se něco na té síti stane. Takže svým způsobem i ten hlavní procesor je možné rozumně uspat a nemusí pořád přes to USBčko. Pokud by bylo to spojení jen přes to USBčko, tak USBčko má tu vlastnost, že vy vlastně ze zařízení nemůžete rozumně probouzet ten hostující procesor, ale musíte mu nějakým způsobem, tam musí běžet ta smyčka dotazová, která musí s nějakou periodou probíhat. Jo. Takže to tady nemusíme. Tady je výhoda, že tam skutečně je jeden pin, který je takhle přivedený na ten procesor, na něj jde naplánovat wake-up source v Linuxovém jádře, takže v zásadě, když přijde volání, tak můžeme vzbudit ten telefon. No potom teda, co se týče připojení rádia, Wi-Fi a Bluetoothu, tak také se rozhodli jít do dalšího slotu, kam je vsazená klasická M2 kartička a můžeme si s tím propojit Wi-Fi nebo Bluetooth. Co se týče GPSky, tak je tam zase modulek přímo naletovaný na mainboardu, velmi kvalitní STM CEO Lift 3. Bohužel trošku se tam něco nepovedlo kolem napájení a obvodu k anténě. Je zajímavé, že na tom mainboardu je další procesor od STMka, který se stará o připojení smartkarty. Do budoucna by tam šlo mít nějakou kryptografii, automatické přihlašování do SSHčka a tak dál. Celkem dvě kvalitní kamery, o těch nebudu tady říkat víc, ale jsou kvalitní
Až na to, že oni na sobě nemají preprocessing, protože to jsou skutečně kamery, které se připojí, dokážou dát plný tok těch raw dat a nad tím se ten processing potom musí udělat na té straně softwarové nebo hardwarové toho čipu, ke kterému se to připoje. Tady je trochu potíž, protože tenhle čip zrovna není stavěný na zpracování videa, takže nemá hardwarové zpracování, koprocesor pro hardwarové zpracování a nastavování parametrů té kamery. Takže tam ještě té zábavy také bude a co se týče spotřeby, tak to také nikdy nebude úplně ideální. Dál tady teda máme nějaký akcelerometr, magnetometr, senzor vzdálenosti a světla. Je tady nějaký Hall effect switch, což je transistor, který pozná, pokud se přiblíží magnet tomu telefonu, a nikde jsem nenašel, proč to tam je. Takže by si toho třeba šel udělat přepínač na bootování, že když člověk potřebuje nabootovat třeba ze sítě, nebo... Já předpokládám, že to bude, když se klasicky zavírá case. Nevím, možná, může to být. Takhle, je tam schovaný senzor, nenašel jsem k němu specifikaci. Potom, co je takové trošku zase neštěstí, protože připojit druhou microSD kartu, když jednu tam mají vevnitř a na druhé mají připojenou Wi-Fi, tak už jim nezbylo na třetí, aby se tam skutečně microSD karta, která by byla vkládatelná, dala připojit přímo k tomu hlavnímu čipu. Takže tam máme USB dvojkový hub, na kterém je teda čtečka SD karet, plus přes něj jsou připojené ty další dva sloty. Zajímavé je, že to USBčko vede nejenom do toho modemu, který ho využívá, ale vede i do toho Wi-Fi M2 slotu, takže by tam šlo připojit nějakou další M2 destičku, která by na sobě měla něco na USBčku. Motor klasický a na vibrace a upozorňování. A dál tam je konektor, na který je možné připojit nějaké rozšíření, které by mohlo být v zádech toho mobilního telefonu třeba. Takže teoreticky by se tam dalo připojit třeba nějaký obvod, který by se staral o NFC. No, potom, co je ta zajímavá vlastnost, je, že tam máme teda ty killswitche, kterými můžeme odpojovat ty jednotlivé nebezpečné funkce, ke kterým nemáme ten zdrojový kód. Za prvé nemohou do adresového prostoru toho hlavního procesoru, protože jsou skutečně oddělené sběrnicemi. A za druhé, když tady z boku se rozhodnu a vypnu tu danou věc, chci v danou chvíli, aby mě nikdo nesledoval, tak opravdu se vypne tomu subsystému napájení. Procházel jsem si to a kontroloval jsem to v hardwarovém návrhu. Opravdu je to tak. Pouze se tomu hlavnímu procesoru na nějaký GPIO pin řekne, že tady tenhle ten switch je vypnutý, ale zároveň se s ním i hardwareově vypne to napájení. Takže opravdu jako není možné, aby ta Wi-Fi fungovala v době, kdy má vypnutý tenhle vnější vypínač. Je tam potom jeden, teda ještě ten switch třetí na kameru a mikrofon, a když se vypnou všechny tři, tak to vypne zároveň natvrdo i hardwareově napájení, GPSky, IMU, a dokonce i ani světlo se nedá sledovat. Takže nějaký boční kanál, kdyby vám někdo na ten telefon blikal, on si něco odchytával přes ten ambient light senzor a něco to dělalo, tak vlastně, když chcete být v prostředí, kde chcete být od toho zbytku odstíněný, tak když to vypnete, tak to nepůjde. Další zajímavost je, když se všechny tři vypnou a i pokud se vám úplně v tom úložišti všechno zkazí, tak když se všechny ty tři killswitche vypnou, vyndá se baterie a připojí se napájení a podrží se volume up, tak ten procesor vůbec nezačne bootovat z vnitřního úložiště, ale přihlásí se na USBčko a je možné do něj nahrát třeba si jádro zvenku a spustit si přes jump drive nějaký záchranný systém. Další zajímavá věc je teda, že tady máme USB 3.0 nebo možná 3.1. Je to v dual role systému a je možné přesto teda ten mobilní telefon nabíjet. Slibovali původně, že to půjde až do 24 W, což určité potíže se zahřívání baterie a další to zaprvé omezují. Další věc je, že já si myslím, že jsem našel i ve schématu důvody, proč by to mohl být problém, že by to ani vlastně správně na ta vyšší napětí nechodilo. Takže většinou se to nabíjí 5 V až 3 A podle toho, co ta protistrana dá. Ale chodí to celkem rozumně. A zároveň teda to USB-Cčko umí i dodávat napájení periferiím. Můžeme přesto poslat v alternativním režimu DisplayPort, takže
na konci třeba předvedu, jak si udělám desktopový počítač z mobilního telefonu. Zároveň v defaultním režimu je nad tím spuštěný na té straně toho telefonu USB gadget driver, takže v tuhle chvíli mám propojení na ten mobilní telefon přes tady lokální vlastně Ethernet běhající přes to USBčko. No. Akorát myslím si, že ještě se o to software neumí postarat, alespoň já jsem si to nastavoval z příkazové řádky, aby to bylo správně nastavené. Tak, teď co s uživatelským prostorem, to už tady o tom mluvil David Heidelberg, takže oni se rozhodli, že nebudou používat ani třeba Unity nebo něco, co má za svou malou komunitu. Rozhodli se, že pokud chtějí udělat něco, co má šanci dlouhodobě fungovat, takže půjdou do Gnome. A tam, že je ta šance a že to Gnome rozšíří takovým způsobem, aby bylo použitelné i v tom dotykovém režimu na malém displeji. Ukázalo se, že ten shell gnomový teda přímo využít nešel, takže se rozhodli, že navrhnou vlastní phone shell a phone kompozitor. Či phone je vlastně kompozitor, který skládá ty obrázky, ty bitmapy z těch jednotlivých aplikací a akcelerovaně z ní skládá to, co půjde na obrazovku. A je postavený ale nad VL routem, takže zase snažili se stavět nad komponentami, které mají opravdu zásadní mainlineovou komunitu a podporu, ideálně nad věcmi, které jsou ve správě firem, jako je Red Hat, Canonical a třeba Collabora a tak. Jo. Takže opravdu je to Gnome, vlastně čistý, rozšířený, teda, že ten kompozitor nad sebou má nějakou vrstvičku, aby byl menší. Hoš je ten shell, kde si startují aplikace a mohu je případně i rušit. Rozhodli se pro vlastní klávesnici, protože jim žádná ta online jako automatická klávesnice na screenu nevyhovovala, on-screen keyboard. Trošku kolem feedbacku, to je vlastně, aby zavibroval ten mobil, když se něčeho dotknete a tak, tak to také v Gnome nebylo. Co je zajímavé, opravdu ty peníze těch lidí, co jim to zaplatili, tak využili k tomu, že poctivě tuhle práci udělali, odevzdali a vlastně ta knihovna třeba, která umožňuje tu adaptaci na ten malý screen, tak ta se jmenuje LibHandy, už není spravovaná Purismem, ale je součástí mainline Gnome, vývojové infrastruktury. Poš, byl to gitový repozitář na Purismu, už tam není. Je přesunutý do mainlineového Gnome. Či dokázali přesvědčit tu komunitu toho Gnome, že přijmula vlastně tyhle adaptivní věci do té míry, že opravdu je to v mainlineu a vlastně většina těch ostatních uvozovkách mobilních operačních systémů nad Linuxem nakonec využívá tuhle jejich práci. A jasné, že jim za to nic neplatí teda. No, tak. Tady potom máme, jak to vypadalo s těmi dodávkami. Tam... No. Jo. Na začátek teda vidíme, že vyrobili pár kusů a postupně v současné době se dostali asi na 3700. Tady se měla rozběhnout, nebo ona se měla rozběhnout dávno předtím, ale měli zpoždění teda. V tom roce 2021 se zdálo, že by opravdu už se ta výroba mohla rozjet, ale přišla čipová krize, takže tady výroba stála. No a tady máme potom druhý graf, kde je k sobě napsané, tady vidíme teda, že se dostane na těch asi 3700. Potíž je, že firma Purism v této oblasti nechce komunikovat a nechce, aby se vědělo, jak málo těch telefonů vyrobili, bych tak řekl. Jo? Takže z toho důvodu tuto informaci oni neříkají, ale sleduje se zpátky komunita, na jejich stránkách to sleduje, jo? V jejich fóru, to zase to nemažou, v tom jsou slušní. Tak se sleduje to, kdy lidi oznamují, kdy si ten telefon objednali, jo? Což tady vidíte, teď se řeší objednávky z roku 2017, 2018, teď už se to dostalo téměř k září 2018. Jo? Takže tohle je to, co komunita zpětně sleduje, jak se teda ta firma chová. Na druhou stranu v oblasti softwarové se chovají rozumně. No a nyní se podíváme, co je v tom telefonu, co si to vlastně člověk koupí. Jak říkám, já jsem do něj potřeboval vlíst i kvůli tomu, že jsem tam měl nějaké potíže, takže a potřeboval jsem tam přeletovat pár odporů.
Takže jinak od Purismu existuje video, jak ten zadek toho telefonu rozebrat, takže to zase je od nich hezké. Doporučuji se na ní podívat, než se do toho telefonu pustíte. Výhoda je, nic není lepené, všechno je možné rozšroubovat na šroubky. Rámeček vnitřně opravdu hliníkový. Oni v tom návrhu měli potíž, že se jim přehrýval procesor, takže museli určitou chvíli, už to vlastně měli funkční, ten procesor vzít a otočit na druhou stranu plošného spoje a celé to předělat, aby ten procesor přes chladící pastu chladili do rámečku. Jakmile řeknu chladící pasta, chlazení do rámečku, je vám jasné, že kromě toho, že se to sice uchladí, takže ta spotřeba asi není tak malá. Jo, takže tady trošku problémy jsou. A takhle teda vypadá, když sundáme zadní kryt, ten se jenom odloupne, to je plastík. Potom se tady odšroubuje další plastík, který kryje ty M2 moduly. A tady je teda prostor pro tu relativně velkou baterku, která i tak nestačí. Tady to máme už bez dalšího rámečku. Když jsem to jednou skládal špatně, protože jsem tam zapomněl dát ten rámeček a už jsem tam dal ty kartičky, ale aspoň zase vidíme hezky, jak ty karty sedí na tom mainboardu. A zároveň vidíte, že tady jsou natahané tenké drátky, které z těch karet, které na sobě mají, teda tohle je mobilní vlastně chipset nebo mobilní modem a tohle to je ta Wi-Fi a Bluetooth, tak ty vlastní karty na sobě nemají antény a ty antény jsou zrealizované přímo na tom hlavním tišťáku, který je zde a v tomhle druhém prostoru je další kousek plošného spoje, na kterém jsou antény a potom konektor USB 3. Takže tam je pod tím někde propojení, to uvidíme dál. A tady jsou takhle zavlečené tyhle ty tenké kablíčky, kterými jdou ty anténní signály. Ale citlivost je docela dobrá. Tady máme potom kamerku a ono se na to podíváme už blíž. Takže koho by zajímalo, jak ten hardware vypadá, tak si najděte tu moji prezentaci. Jo, tady vidíme, tohle je ta zadní kamera. Je to kamera skutečně s mechanickým ostřením nějakým, docela pěkná. Potom tady jsou dvě ledky dokonce na osvícení toho foceného objektu. Jedna je dožlutá, jedna je bílá. Zatím mají rozchozenou jen jednu. Tady je potom schovaný kablík, kterým je připojený zapínací tlačítko. Dál tady teda máme ten modem a tady je vidět ten slot M2. Stejně tak další M2, na tom je připojený teda ta Wi-Fi kartička a potom tady máme takový rámeček, který když se vytáhne, tak jdou vytáhnout ty kill switche ven. Čili to je rámeček, který drží ty kill switche. No a když půjdeme takhle do hloubky dál, tak tady už vidíme, že tady máme třeba klasický audio jack, tady je ten čip pro GPSku, tady je zesilovač z anténního signálu. S tou GPSkou je to trošku zajímavé, protože nemá anténu, nebo má jí, ale nechtějí přiznat, kde ta anténa je, když jsem se vyptával. Čili schémata máte, ale přiznat ten mechanický návrh zatím asi si myslí, že je teda jako hodně know-how a možná i je. A ten signál jde z dírky šroubku. Takže ten šroubek někam do té mechaniky toho prostoru pod displejem přivádí odtamtaď ten anténní signál. Už jsou tady takové dva malé plíšky, jeden je z této strany, druhý z druhé strany, které dělají tu zemící stranu té GPS antény a to se jim také u některých výrobních kusů podařilo, že někdo ho zmáčkl víc než měl, takže to je další chyba, kterou někdy může jít tu anténu GPS-kovou opravit. No pak tady, co tady vidíme? Vidíme tady ty M2 sloty, vidíme tady, to je pro ten smart card slotík, tady je ten další procesor, který tam kvůli tomu je, tohle je nějaký oscilátor kvůli HDMI výstupu. No a můžeme jít dál asi. Takhle vypadá ta druhá strana, jak viděli jste to odkrytované, jo? Všechno je to velmi poctivě kvůli tomu, aby se ty věci mezi sebou nerušily, tak je to zakryté. Tady vidíme teda ten hlavní procesor, už zbavený té chladící pasty. Tady je ten senzor přiblížení, přední kamerka. Tady je konektor, který vede na touchscreen a LCDčko a druhý konektůrek, kterým je propojená ta destička na to USB-C plus nějaké mikrofony a další věci. Jo. Ono,
na tom spodku, v té spodní destičce není jen to USB-C. Zajímavostí, o které budu mluvit dál, je tady tahle tlumivka, která se stará o napájení, a potom je tady prostor pro microSD kartu a SIMku. Tak, půjdeme dál. Takže když to rozeberete, není potřeba letovat, ty kryty jsou v takových uchytech na zacvaknutí, takže tady už vidíme důležité čipy. Toto je hlavní obvod, který se stará o správu vlastně toho napájení. Potom tady je ten USB bridge, který nám připojuje tu SD kartu tady odtaď a propojuje nám to na ty M2 sloty. Tadyhle je ten induktor, ta cívka, která se nám stará o napájení. Ten obvod, který se o to stará, o to nabíjení baterky, ten tady je schovaný. Toto je obvod, který se stará o power management a propojování USB-C. A tady už máme teda to SSD úložiště, tady máme paměť. Znovu tady je ta anténa schovaná. Tady je ten další kontakt k GPS-ce a front kamera, konektor a tak dále. A tohle budu asi přeskakovat. Tady už vidíme, jak složité je zařídit rozvedení toho napájení uvnitř toho mobilního telefonu. To je opravdu složité a z pohledu mě jako vývojáře spíš těch embedded aplikací, kde vlastně o tu spotřebu tak moc nejde a člověk si udělá 5V tvrdé napájení nebo 24V a teď z něj všechno napájí, tak tady je to docela zajímavé. Tady ten základ je, že přímo se napojí napájení z baterie, které je od 3,4 V do 4,3 V, do všech těch subsystémů a z nich si každý pomocí nějakého zdroje vlastně dělá to napětí, které potřebuje. Jo, pro ten procesor a takové ty centrální části je tady ten hlavní čip, který se stará o ten power management. Je vidět, jak je důležitý, protože reference toho obvodu je jednička. Jo. Od tohohle obvodu vůbec ten návrh toho hardwareu začíná, či začíná od vlastně toho napájení procesoru a pak teprve je tady ten vlastní SOC, který je 101. Jo. Vidíte, že ten procesor nebo SOC, teda System on Chip, je vlastně až podřazený tomu, že tady opravdu se někdo postaral o to napájení. Potom teda potřebujeme řídit to USB-C, jestli dodáváme, přijímáme, dohodnout se i na tom napětí. Pak tady je ten kontroler, který se stará o nabíjení, zároveň potřebujeme vědět stav té baterie, což z napětí v podstatě přesně určit nejde, takže tady potřebujeme nábojový akumulátor, něco, co počítá, kolik náboje proteklo do baterie, kolik z ní proteklo ven. A když půjdeme dál, jak to vypadá, tak tohle už jsou katalogové údaje, zároveň porovnané s tím vlastním schématem toho mobilního telefonu, které je k dispozici. Jo, tadyhle si můžete stáhnout z Gitu tohle schéma. A i sem nakonec při těch opravách nechtěli dát k dispozici pokládačku součástek. Přesvědčil jsem je, že pokládačku k dispozici nakonec dali. Ale to, jak vypadá ten dišťák vevnitř, jak jsou tam navržené antény, to se snaží zatím o tom nepřiznat, jak to vlastně je. No a tady je teda vidět to napájení, když se podíváte, takže máme USB-C konektor. Z toho USB-C konektoru, když chceme nabíjet ten systém, tak tady se přepne tento přepínač a dostane se nám sem napájení, které teoreticky může být až do 14 V pro tenhle čip, který se tady nám o to stará. A ten přes step-down vlastně spínaný zdroj a přes tu velkou tlumivku jednu vytváří to napětí těch 3,5 až 4,5 V. Ten mobilní telefon může běžet i bez baterie, je to design, který i bez baterie může fungovat, ale standardně se tady propojí s tou baterií a nabíjí se baterie. V okamžiku, kdy odpojím to USB-C, tak je potřeba převést to napětí z té baterie, to je tady spojené, to nevadí. A v případě, že připojím něco si na USB-C, tak tam potřebuji aspoň 5V napájení směrem ven. A to se zase na té stejné jedné tlumivce udělá blokujícím měničem, kdy nám tady hlede power delivery ven, které se zapne na ten USB-C konektor.
Jinak všechno se to musí řídit, je tady nějaká fleška, ve které je ten základ toho, jak se ten obvod chová, když s ním nemluví procesor, to tam musí být vůbec proto, aby to správně nastartovalo, ale potom všechno ostatní už je ve správě procesoru, musí k tomu být napsané ovladače, není to úplně jednoduché. A sehnat čip, který se hodí na power management mobilního telefonu, se moc nedá, protože ty firmy to mají přímo zase zintegrované do nějaké své věci proprietární, ke které nejsou informace, případně se ten čip nedá koupit. Takže tento čip, který se nám tady stará o napájení toho mobilního telefonu, tak je ve skutečnosti čip, který je původně navržený pro powerbanky. Proto tady je napsaný tento signál, že je phone, ale ve skutečnosti u nás je to napájení zařízení, které je připojené třeba k USB-C konektoru. Takže tady, když vidíte i jaká relativně jako inovativní řešení museli provést pro to, aby z toho, co jakž takž je aspoň k dostání v rozumných počtech a není potřeba k tomu podepsat tisícovky NDA, tak vlastně museli vybírat čipy, které nejsou vhodné pro mobilní telefon. Ale jak ten hlavní procesor, tak vlastně i tyhle části. Tady máme ty obvody rozepsané vevnitř z katalogu TI, Texas Instrument, asi to přeskočím, třeba je tady zajímavé, jak je udělaný ten nábojový akumulátor, zároveň měření teploty a tak dál. Přesto si s I2Cčkem můžete povídat, zjistit, co se v té baterii děje a td. Já jsem se teda pustil do toho, že jsem z toho chtěl mít aspoň náhradu jako Garminovské GPSky. No a problém je citlivost těch satelitů. Takže máme tam někde ten čip, který se nám, nebo ten modulek, který umí zpracovat GPS signál, ten v okamžiku, kdy otevřeme sériový port, který k němu vede, tak tam už je zpráva napájení, takže tím, jak otevřeme ten sériový port, tak se zapne napájení tomhle z tomu modulku a ten v defaultním režimu začne vysílat zprávy o pozici a o síle signálu. A tady je kritický tenhle ten signál, který říká o satellite in view, či těch satelitech, které jsou vidět, říká, jaký je to záznam, kolik těch satelitů vidí, potom vždycky číslo satelitu a sílu toho signálu. A na konci je tady za hvězdičkou ještě kontrolní součet. Jo? Takže tohle je standard celkem zdokumentovaný NMEA. K tomu modulu se dá sehnat manuál, člověk si to najde, pustí si CAT na sériový port, vidí ty síly těch signálů. No a potíž je, že dokud ty síly aspoň třech těch satelitů nejsou nad nějakých 20, tak se ten modul ani nezačne snažit o to, aby tu pozici z toho určil. Jo? Protože je ta síla nedostatečná. Takže když tam je chyba, jsou tam špatné odpory, no tak čekáte, položíte, modlíte se nad tím, můžete si najít vlákno, kde se o tom lidi bavili, vymýšleli různě potodávat plechový hrnec na to hrnec a tak dál, aby teda ten satelitní signál získali. Když jsem asi hodinu nechal ležet na stropu elektrolinu nad okolním prostředím a budovami ten mobil a vzdáleně jsem se k němu připojoval přes SSAčko, přes Wi-Fi-nu, tak se mi podařilo někdy ten signál tam uvidět. Jo. Takže první, co bylo, že jsem teda opravil ty pléšky, co tam měli trošku špatně naohýbané, a tím aspoň to jakž tak začalo chodit. Trošičku, že když člověk tu hodinu čekal a potom si odnesl ten mobil, tak chvíli držel teda fix nějaký satelitní. Ale jinak mohu vás potěšit, v současné verzi jsou lidi, kteří říkají, že běžně se jim chytá do 2 minut. Jo? Takže opravdu je to, mám hod smůlu. No, no nic. Takže takhle nám tady jdou ty satelity, ty informace o těch signálech, viděl jsem, že je to špatné, začal jsem zkoumat, co je za problém, nakonec přiznal, že tam problém je a že teda by to šlo opravit, když se vymění pár odporů. No a teď zkoumání dál vůbec, jak se k té GPS se dostat, tak ta GPS je připojená na sériový port, to je to DEV GNSS 0, jakmile ho otevřu katem, tak mohu ta data sledovat. Potíž je, že takhle se ta data přímo do těch aplikací dostávají do špatně, zároveň je to porušení několika úrovní bezpečnosti, kdyby každá aplikace si otvírala sériový port. Takže místo toho je, to nakonec napsali sami, původně to existovalo, nakonec v Goučku si napsali vlastní, bylo GPS Share, nebo tak nějak se jmenovala ta aplikace a oni si nakonec napsali vlastní, která
odevře to zařízení a publikuje tu informaci přes socket. A nad tím se pustí GeoClue, což je už standardní věc, která vlastně patří do Linuxového ekosystému. A na to GeoClue už se mohou chytat ty aplikace, které potřebují polohu přes D-Bus. Ovšem, za prvé musíme to správně nainstalovat, za druhé na začátek tam byla taková drobná chyba, že bylo špatné jméno toho socketu, takže se to nechytlo, takže bylo potřeba opravit teda tady nakonfigurování toho GeoClue. Jakmile ho máme nakonfigurované, máme jistotu, že nám ty služby běží, tak potom už se můžeme začít, jo, ještě můžeme se ptát i přímo toho socketu, takže na té nejnižší úrovni jsme se ptali, ze sériového portu dostávali ta data. To může jen jeden, to není multiplexované, ale jakmile tam mám už ten GNSS share, tak ten vlastně vytváří socket a na něj, když kdo si ho odevře, Unixový socket, tak kdo si ho odevře, tak začne dostávat data z toho sériového portu. Rozkopíruje to. Takže takhle třeba se můžeme dívat paralelně na data, která běží z toho socketu a dívat se zároveň, co přes GeoClue nám jde do nějaké grafické aplikace. Když si tenhle výstup zachytíte, tak zůstane v NMEA formátu, na to existuje GPS Babel a tím si to převedete normálně na GPX. Takže takhle můžete vlastně bez jakékoliv grafické aplikace si udělat záznam toho, kde se pohybujete. S těmi grafickými aplikacemi je to trochu složitější, protože zase kvůli tomu, aby se náhodou nějaká aplikace nedozvěděla o tom, kde jste, když vy to vlastně nechcete, tak je tam systém, kterým se musí povolovat, jestli ty jednotlivé aplikace mají přístup, nemají přístup. A minimálně v tom GeoClue to jde takto konfigurovat. Ale myslím si, že v tuto chvíli, tak jak to mám nastavené, že se může chytit i aplikace, kde to jméno nastavené není. No. Ale správně by nad tím měl být grafický tool, kterým si člověk rozhoduje, téhle aplikaci povolím, nepovolím. Myšlenka je dobrá, časem to asi bude. No a teď oprava toho hardwareu, když tohle všechno sice člověk má udělané, ale data nejsou moc dobrá, že občas chytí jeden, dva satelity. Takže potřeba vyměnit pár součástek v STMD 0201. Což je trošku problém, protože se jedná o součástky 0,6x0,3 mm ve velmi hustě zastavěné části toho plošného spoje, který jste viděli. Takže kolega v práci řekl, no kdyby to byly 403, tak ještě jako na to rukou sáhnu. Odmítám. Firmy, co nám vyrábějí plošné spoje a mají osazování i do té 0,201, řekli, jo, novou desku, když nám ji dáte prázdnou, tak vám osadíme, když teda sežereme někde ty čipy. Ale opravy sice děláme, ale opravdu se nám do toho nechce. Jo? Protože ta pravděpodobnost, že to pokazíme, je přece jenom vysoká, když to bude někdo dělat rukou a ne ten automat, který to umí bez problémů. Takže nakonec se mi podařilo sehnat firmu, která opravuje mobilní telefony a hlavně Apple, dostává z toho třeba data lidem, když se rozbíjí a tak, kde mají lidi se šikovnýma rukama a mikroskopem a tady je teda ten odkaz, ty mi to vyměnili, pokud někdo z vás má tu starší verzi, to znamená verzi mainboardu 1.0.3 a starší, tak protože součástky v tomto rozměru kupovat po jednom, to je jako nesmysl, tak jsem na firmu jich koupil po 50, protože aspoň se ten pásek nestratí, když ho člověk má na stole. Takže jsem to tam nechal, takže kdyby někdo jako si chtěl opravit librem, tak když dojde tady do té firmy, tak tam mají součástek minimálně na 20 oprav. Jo? Jsou to malé pytličky, které také nejsou moc vidět, ale tak. No a teď, kdybychom třeba chtěli debugovat tu aplikaci, protože zjistil jsem, že jediná aplikace, která by trochu mohla chodit offlineově s mapami, takže by třeba bylo... No dobře, jako takhle je jich víc, ale ano, rozumně chodit, teda se zdálo, že by mohlo to GPXC a zároveň umí načíst Garminovské mapy, které jsem si z OpenStreetMapu běžně pro Čechy, pro všechny místa, kde jsem po světě se pohyboval, tak jsem si je dělal, tak jsem si řekl, OK, zkusím rozchodit GPXC. A chtěl jsem ho ladit a nechtěl jsem to dělat tím stylem, že budu něco klepat v terminálu na obrazovce, případně si tam nějak pouštět screen a tak dál toho mobilního telefonu. Chtěl jsem se přihlásit přes SSH, ale pouštět grafické aplikace, které poběží proti tomu Wylandu, který tady je na tom monitoru toho telefonu. Takže
toto je magická sada proměnných prostředí, které zařídí, že proti tomu poši mohu přes SSH si pustit tu aplikaci a ona si najde vlastně ten Wayland 0, na kterém to běží, a mohu debugovat jí, pouštět, debugovat, dávat jí argumenty přes SSH a ona mi běží na tom mobilním telefonu. No a potom, když takhle si pustím už s tím správným environmentem, třeba GDB server, a tu aplikaci si zkompiluju ideálně v nainstalovaném PUR-OSu armovém, ale v change rootu mého systému, takže já si vlastně přes debootstrap a díky statickému QEMu nainstaluju celý ten systém toho mobilního telefonu u sebe. Tam si vesele kompiluji na x86 armovým kompilátorem na armový výsledek. Ono by to šlo i crossem, ale zase dodržet všechny ty závislosti je trošku problém někdy, takže je to lepší asi takto. Tak si tím vybuilduju QT-čkou aplikaci, pustím si. No a teď si pustím tu aplikaci a mám trochu problém, protože jsem zjistil, že sice aplikace běží, jako je desktopová, moc se to na ten mobilní telefon nehodí, ale nejsou tam tlačítka plus a minus, abych mohl nějak zoomovat. Takže je potřeba implementovat v aplikaci, přidat implementaci pinch to zoom. A tady je ukázka, že to v těch QTčkách v zásadě lze. Já nejsem příliš expert QTčkový, ale kolegové s elektronikou mi trochu pomohli, protože oni dělají v QTčkách hodně. Takže tady se zapne takhle pár informací u toho objektu, u té scény, která reprezentuje tu mapu. Potom se musí přidat pár metod. Třeba metoda, která se stará o to, aby když se zmáčkne a drží, tak aby to spustilo nějakou akci, aby to chodilo jako vlastně asi levé tlačítko myši. Tady potom je v okamžiku, kdy ta operace toho roztažení prstu po obrazovce nebo stažení se mění, tak dostávám tady tuhle událost, nebo nechám si ji posílat. A teď jakým způsobem škálovat, protože tam já vždycky mám tu informaci procentuálně, kolik se to změnilo od minulé vzdálenosti těch prstů, ale podle toho tu mapu, která ještě ke všemu je spíš stavěná na to skákání po nějakých krocích, zoomovat moc nejde. Takže jsem to nakonec udělal, takže jsem vzal ten totální zoom, který je tam nasčítaný za celou tu dobu, co těmi prsty hýbete, a vždycky, když překoná nějaký rozměr, tak skokově jsem jakoby posunul ten zoom v mapě a zároveň zpátky vynásobil nebo vydělil ten absolutní zoom, aby se tam načítalo to pokračování správně. No a tímhle s tím si zařídíme to, že ta aplikace začne být zoomovatelná ručně. Potom ještě byl problém, že sbírala pozici nikoliv z toho, z té GPSky, když už jsem to všechno rozchodil, tak začala brát tu odhadovanou pozici z geoclu, protože pokud si neřekne o to, že chce přesnou pozici a ještě to nemá povolené, tak je snaha jí říkat tu pozici co nejméně přesnou. Takže bylo potřeba do toho sáhnout. Mimochodem, už v tom GPXC, ano, jsou ty funkce zahrnuté, takže tady máme, jak vypadá startovací meníčko. Dokonce jsem rozchodil i unbox do té míry, že mi něco z F-Droidu stáhl a pustil, ale má to tu jednu varu, že jsem neuměl tu aplikaci zavřít. Jo? Že to přepínání okýny, oni sice jsou vidět v poši, ale není možné zavřít tu aplikaci, aby fokus a dostala ta aplikace Androidí, ze které jsem ji odevřel. Dost nešikovné a skutečné použití. No a tady máme ty mapy, což je teda normální desktopová QT-čková aplikace. A tady máme v prohlížeči PDF na tom mobilu zobrazené schéma toho mobilu. Takže tohle nemáte určitě na vašem mobilu, abyste si na něm mohli prohlížet své vlastní vnitřnosti toho mobilního telefonu. No a další informace. Purism. Tady je fórum o tom telefonu, případně do odkazu jsem dal i někde ten chat o tom, co je s tou GPSkou špatně. Myslím si, že se blízká na dobré nebo výrazně lepší časy, protože v podstatě veškeré grafické akcelerátory, kromě NVIDIA, která se sice tváří, že má něco odevřeného, ale to je lež, to je vlastně jenom
díra otevřená v Linuxovém jádře, kterou si posílají firmware zavřený do toho čipu, tak všichni ostatní se zdají, že v tuto chvíli jako přišli na to, že budou fungovat s tím otevřeným ekosystémem, že opravdu na těch shadow branchích to nejde dělat, ten vývoj toho Linuxového jádra. Dokonce i to PowerVR, které je v Qualcommech bylo a v starých Applech a tak dál, tak i tam se zlomili a zdá se, že nové ty IMG technology, IMG A a B, že už jsou plně otevřeně vyvíjené. A co tady mohu ohlásit od Roberta Owna, který jim dělá University program na RISC-V a další, že kdokoliv, kdo pracoval na NVIDIA a dalších, N9 a tak dál, a podepsal jejich NDAčko, tak mu může poslat papír, že NDAčko již dále neplatí. Což je docela důležitá věc, protože tím se mohou objevit lidé, kteří ty znalosti mají. No a do budoucna lze předpokládat, že třeba by mohl vzniknout nějaký čip s RISC-V procesorem. Mimochodem viděl jsem nějaké slajdy, na kterých byla IMX jakoby osmička s nahrazeným tím jádrem za RISC-V, ale nevím, jestli to byl únik z NXP, anebo jestli to byl nějaký fake, že tam někdo to jádro jako překreslil v tom obrázku. No, tak. A kdyby vás zajímal RISC-V, tak k tomu vám mohu povídat dál, případně vám tady, telefon vám rozdat nemohu, ale mohu vám rozdat slajdík, na který, když namíříte telefon, tak se vám v něm pustí RISC-V v emulátoru. Tak. Běží ještě asi 1000x pomalej než tenhle pomalý mobil. Tak. Nebo no, ne 1000x, 10 000x možná. No, takže to je asi všechno. Nevím, asi na otázky. Otázky jo. Tak děkuji. Tak co? Jinak, abyste to viděli, tak zatím... Máte otázku k nahoře. No. Možná takový typ, že CapEx, jste říkali takový problémy, tak do pokusu rozvědí Marbus a Rčka. Rád si popovídám to asi, když tak určitě Marble bude asi dobrý. Zároveň nějakým způsobem Osman dokázat dostat na tohle by taky bylo dobré. No nic, já tady zkusím ještě jenom, abyste viděli, že to opravdu může chodit jako počítač. Tady zkusím takovouhle krátkou věc. A jenom ještě ano? Takovou přesnění, tady na mě kolega trošky hlavou, že to Unix NXP opravdu nebyl. Nebyl. Tak je to fake, no, to je škoda. Ale jako něco u nás už jako RISC-V vyvíjí, takže... Ale jako, no, tak, jo, tak, takže v tuto chvíli vidíte desktop z, jo, tady, a teď bychom potřebovali tam dostat nějakou aplikaci nebo něco, takže já si ji pustím a přetáhnu si aplikaci, kde jsem, teď se mi tady, omylem jsem zmáčkl na šachy, taky takhle vezmu, pustím, a mám šachy. Trošku ten poš na tohle není úplně ideální, protože zde si aplikaci pouštím. A zatím, ono by to šlo vypnout ten monitor teda. No a teď si tady takhle mohu třeba pustit teda Firefox. Můžeme se zkusit podívat na OpenAL. Jestli máte dotazy, jinak říkejte dotazy paralelně s tímhle, jo. Já jenom nechci. OpenAL. No a teď si tady řekneme program a naschvál, jestli se rozjede YouTube, to se asi nerozjede. Ale VLCčko chodí docela dobře. Nevím, jestli tady obrázek dostaneme. No tak, ono toho JavaScriptu, co se asi v tuhle chvíli posílá, bude docela dost. Ten se musí zkompilovat. No, ale v zásadě... takže tím jsme s YouTubem skončili. Protože tohle jim odklikávat na takovémhle telefonu nebudu. Tak. Jo, bylo tam reject all. A tak to je chyba, to jsem měl zmáčnout, dřív to tam nebývalo. No a tadyhle třeba, když takhle pojedu sem. Tady už nám kouká VLCčko, jo, akorát, že ono kouká...
tak. Úplně, jako jak vidíte, tak VLCčko s rámečkem úplně kamarád není. Ale... Tak. To je free film od Tolkienovské společnosti, falešné společenstvo, takže ten tady mohu i pouštět, nemohu za to být vykázán, že jsem pustil něco nelegálního. Tak vidíte, že to trochu i chodí, no. Ještě nějaký dotaz, něco? Poslední. A když tak to, když tak kdo bude mít zájem, tak mohu ukázat venku ještě něco s touhle hračkou, no. A kdo by chtěl RISC V, nabízím. Myslím si, že umíme naučit, jak RISC V funguje. Tak jo. Tak asi. Děkujeme za přednášku.